Jedem, Ani, jedem, rychle, jedem, Aničko, zaber! Ke kraji jedem! Ale oni to zvládnou. Dnes ještě s pomocí svých rodičů, ale zároveň řekněme 16, 17, možná 18 let poběží. Takže teď máme 228, je tady na prvním místě Ester Zemánková, 291 na druhém místě, to je Kristina Podjuková a tady teď nevidím. Ani zaber, jedem! Aničko, zaber! Rychle! Počkám na přesné stanovení odvazočí. Perfekt! Super, podívej! Výborně. Yeah!